Horký. Nahrává před brankou, obrovská příležitost a úvodní gól, který dává Petr Holík. Zmatečná situace v předbrankovém prostoru. Už tenhle pát jednoho ze spartanských hráčů, byl to Vladimír Sobotka, předznamenal další průběh celé situace. Sparta má teď výhodu. Kovář si toho všiml později a je to 1-1. Přesilovka se hrát nebude, konečný srovnává. Ligové góly, jak v říjnu, tak v prosinci ve zmíněných zápasech, ale pochvalme Adama Poláška za tuhle úžasnou přihrávku. Všech 5 hráčů Komety se přesouvalo. Pospíšil Kučeřík. Pospíšil a Kolar dává gól. Využitá přesilová hra. Do návratu Kempného stačily jen 2 vteřiny. Pěkně sehraná kombinace, kdy došlo až na klasickou přihrávku mezi kruhy. Pospíšil ještě jednou nahoru, vrátil se mu Kotouč. Tady to většinou bývá tak, že se hraje ještě dolů. Modré čáře Kempný. Kovková trefa v této sezóně, celkově 14. branka, polovina z řepíkových gólů padla v přesilové hře a velmi často po podobné situaci. Hodně opatrně brněnští, aby nebyli v 6. Zakončení, které končí sítí Ostap Safin a Sparta vede 3-2. To zafungovalo stejně tak jako v posledním kole. Perfektně umístěná backendová střela. Podívejte se, jak byl Safin tísněn. Byla to odvážná přihrávka od Buchceleho mezi Ovečkina. Ale pozor, Kometa, gól! Je srovnáno Luboš Horký, 18. branka v sezóně. Další využitá přesilová hra hostujícího týmu. Jeho střela je opravdu elitní a tady se to ukázalo. Poté, co Buchtel měl velkou příležitost, Spartané nebyli na svých pozicích v obraně a Kometa toho dokonale využila. Vincour, Zatěvič budou mít asistenci. Němeček, Martin Jandus. Jandusovo nahození a Buchtel dává gól. Sparta vede 4-3. Jiný způsob zakončení pro tohoto exkluzivního střelce. Jandus nahazoval a Jan Buchtela, obrovská radost po gólu, který 2 minuty a 8 vteřin před koncem třetí části. Skvěle Horký, ale přeci jenom spartanská příležitost a David Kašev nechá ho na